Tak jo, jdeme na to. Jdeme na to. Vítám tě u prvního videa tady na Andyho kanále, které mám tu čest uvést a odhalit ti člověka, který má velký podíl na to, co s The 1%, Samurem a dalšími firmami děláme. Je to člověk, který se za poslední roky toho spoustu naučil a jako jediný má vhled opravdu do všech mých firem. Denodenně jsme spolu v kontaktu a zároveň dostal ode mě nejvíce coachingu, naučil se dovednosti, které jen málo kdo získá. Takže já toho beru, že mimo komunitu The 1%, kde i coachuje, tak je to takový skrytý poklad. A proto jsme se s Andym dohodli, že uděláme první takový podcast společný na jeho kanále, kde probereme jeho cestu, co se naučil, jaké dovednosti získal a jaké je to být pravou rukou, protože je to extrémně důležitá role. Bez této role bych rozhodně neměl čas posouvat velké projekty a neměl čas dělat toho tolik za tak krátký čas. Zároveň v dnešní době skoro každý chce být podnikatelem, je to sexy, ale já jsem přesvědčený, že ta cesta není pro každého a právě pozice pravé ruky může někoho inspirovat po této pozici také toužit. Takže Andy, vítám tě na tvém kanále. Děkuji, Vašku, za tento úvod a mám velkou radost, že toto video natáčíme, protože za tu dobu, co spolupracujeme a co se známe, máme spoustu témat, do kterých bychom se tady dneska mohli bavit, takže jsem zvědav, kterým směrem nás to zavede. A jelikož toho je velké množství, tak myslím, že můžeme jít rovnou na to. Co ty na to? Určitě. Je to pro tebe nekomfort, nebo takhle první podcast, no druhý víceméně? Je to ještě něco nového, takže ano, nějaký nekomfort tam je. Super, tak pojďme to vykopnout, jak jsme se vlastně poznali, protože spolupracujeme spolu 3-4 roky, Je to tak. ale známe se mnohem déle, tak jak to celé začalo? Známe se 13 let, pokud dobře počítám. Známe se z základní školy, kde se z nás stali dobří přátelé, primárně skrz sport, ale potom z toho vznikly nějaké další koníčky, které už do dneška naštěstí neděláme. Trávili jsme spoustu času hraním na počítači, to si musíme přiznat. To byly spousty hodin a samozřejmě vytvořili jsme si nějaké zážitky, ale jsem rád, že teďka už nás to neláká a že spíš hrajeme tady tu počítačovou hru a vlastně sebe samého dostáváme na nové úrovně. Tam to bylo ve virtuálním světě dostat hrdinu na level 10, level 50, teďka to děláme tady v realitě. A musím uznat, že to je mnohem lepší. Nahráli jsme spoustu hodin, ale teďka ty zážitky za poslední 3-4 roky naší spolupráce jsou úplně neskutečné. V životě by mě nenapadlo, že toto všechno zažijeme, toto se všechno naučím a že tady vlastně budu sedět a budem natáčet tento podcast. Takže známe se, jak jsme říkali, z základní školy a spolupracujeme 4 roky a vzniklo to v celku nenápadně, jednou hlasovkou od tebe, když já jsem byl tady v Brně na výšce, studoval jsem poslední semestr školy a i když jsme dobří přátelé, byli jsme občas v kontaktu, jestli je všechno v pořádku, ale v té době jsme se zase až tak nevídali a z ničeho nic si mi v lednu poslal 2 hlasovky, jestli bych s tebou nepracoval. Co to bylo? Určitě, za prvé, ještě když to vrátíme kousek zpátky, tak přesně, já jsem šel studovat do Anglie, takže jednou za čas jsme se viděli a bylo to víceméně 5x, 6x do roka. Takže jsme byli trochu v kontaktu a pak jsem poslal tu klíčovou hlasovku, která změnila jak tvoji, tak moji trajektorii. Ale ještě bych zmínil určitě Norsko, protože věřím, že to byl klíčový moment a pokud někdo v mladém věku nás poslouchá, tak může ho to inspirovat. Protože co se stalo? Měli jsme nějaký sen, nějaký cíl, ale finančně jsme na tom nebyli tak, aby jsme si to mohli splnit. Je to tak, byl to rok 2017, chtěli jsme na 3 týdny do Norska a hledali jsme cesty, jak to zafinancovat. Chodili jsme na nějaké brigády, ale v té době nebylo tolik času, tak jsme řešili cesty, kde to můžeme sehnat ty finance, nebo jaké najdeme kličky. A jednou z nich bylo, OK, tak nebudeme platit za ubytování, budeme spát 3 týdny venku pod stanem. A to jsme taky udělali. Takže tam jsme ušetřili spoustu peněz. A další věcí bylo jídlo. Že jsme 3 týdny jedli manu, která nám v té době poslala jídlo na 3 týdny, které jsme vezli v batohu. Jako 1/3 naší váhy batohu byla jenom mana, která není jak teďka jenom drink, ale byla v té době prášek a olej, ze kterého se mana musela míchat a každý den jsme jedli, ale opět ušetřilo nám to spoustu peněz a tady myslím, že
To byla první ukázka toho, že umíme najít cestu, když nějaká se nejeví, že je. To je určitě ta první lekce, že častokrát člověk říká, mám nějaký sen, ale teď nemám čas, peníze, zkušenosti. Ale tyto věci nikdy nezastaví člověka, který opravdu chce, který je vynalézavý. Že jsme chtěli jet do jedné z nejdražších zemí skrz hlavně přírodu, cestovat tam. Peníze jsme měli našetření možná 5-10 tisíc korun. A nakonec skrz to, že jsme spali v přírodě, stopovali jsme auta, sehnali si jídlo skrz sponsoring, tak nás vyšlo pobyt na 3 týdny v nejdražší zemi asi na 5, 6, 7 tisíc max. A to jenom je lekce pro každého, kdo poslouchá, že opět jsme našli cestu a mega to otužilo přátelství. Vybuduje si člověk důvěru, zažije těžké časy, dobré časy, vlastně zažije to, že fakt s jedním člověkem tráví 3 týdny v kuse. Takže to bylo z mé strany, proč já jsem odeslal tu hlasovku. Tak bylo, že už jsem měl firmu, ale pracoval jsem spoustu hodin. Všechno jsem si víceméně dělal sám, kromě marketingu, ale komunikace s klienty, oslovování klientů, všechno bylo na mě. Já jsem cítil v té době, že je čas delegovat. Čas najmout člověka, který by část té firmy vzal za mě. A tak jsem přemýšlel jako, napíšu inzerát, řeknu, člověk povede moji firmu, bude mít přístup ke všemu, úplně jako ke všemu. Kreditní karty, výpisy, moje e-maily. Říkal jsem si, může to být vůbec člověk, kterého tak jako náhodně potkám podle nějakého CVčka? A tak jsem začal přemýšlet, dal jsem si to jako vizi a každý den jsem jako přemýšlel, kdo by to mohl být. A nebyl jsem upnutý, častokrát, když na něčem přemýšlím, tak si dávám tu otázku. A pak jsem v Miami a napadne mě Andy. Člověk, který studuje co v té době? Studoval jsem elektrotechnickou vysokou školu. Takže úplně obor, který nemá nic s marketingem a vedení firmy co dočinění. Ale intuice mi řekla, napiš mu a uvidíš, co se stane. A tak vznikla ta hlasovka. Tak vznikla ta hlasovka, která mě první chvíli překvapila. Nejenom, že chvíli jsme se nebavili, možná před Vánocmi, ale že přišla hlasovka, byla tam první otázka, jak se mám, a potom hned, bude to znít divně, ale mám tady pro tebe nabídku. A pamatuju si, že jsem ti v podstatě hned odpověděl, že to beru. I když v té době jsem měl brigádu, chodil jsem možná už půl rok do jedné práce, ale za mě toto byla příležitost, která se neodmítá. A zároveň jsem věděl, že děláš něco, co mě zajímá, stylu, máš nějaký lifestyle, cestu, v té době si hodně cestoval, viděl jsem, že asi se ti daří nějakým stylem, když jsi ještě v té době nebyl tak sdílný na sociálních sítích, ale něco jsem věděl a říkal jsem si, Andy, to je jako dobrá příležitost na toto odmítnout, protože co, chceš být tady v té brigádě, anebo tady kamarád, ke kterému máš důvěru, plus vypadá, že mu to funguje, ti dá nabídku, že z tebe udělá ředitele svojí firmy prakticky. Takže za mě byl už jenom e-mail poslat dostávající práci, že se tam nikdy neukážu, už jsem se tam nikdy neukázal a pár dní na to jsme začali. A co na to rodiče? Ze začátku byli trochu skeptičtí, protože vysvětlovat jim, že budu teďka pracovat jen z domu online s firmama z Kanady, z Ameriky, bylo něco hodně neznámého pro ně, ale pomohlo tam, že jsem jim řekl, že si dostuduju poslední semestr výšky, což jsem chtěl dostudovat, a také určitě pomohlo to, že tě znali. Kdyby to byl úplně cizí člověk, v první řadě nevím, jestli bych na to kývnul tak rychle a v druhé řadě nevím, jestli by byli tak nadšení. Ale jelikož jsem jim řekl, dostuduju školu, dám do toho maximum a dokonce zpětně, když jsem se nedávno s nimi o tom bavil, tak říkali, že si všimli, že jsem i do školy začal dávat víc, protože jsem se těšil, až ji dostuduju a začnu pracovat full time. A to je to, co mě motivovalo napsat Andymu. V prvé řadě teďka, kdokoliv podniká, tak by měl mít pravou ruku. To je naprosto klíčový člověk, pokud člověk chce pracovat na aktivitách, které jsou v jeho zóně génia, v tom, čem je geniální, a nebýt zasekaný v operativě nebo v manažování dalších tisíce úkolů. A ta moje věc byla, skoro každou dovednost dokážu naučit, ale nejtěžší je naučit 2 věci. Důvěru, že ta často vyžaduje nějaký čas, nějaký společně strávené zážitky, a za druhé ten vnitřní oheň, ta vnitřní motivace. To jsou věci, které je nejtěžší naučit. Jdou naučit, ale třeba komunikaci, angličtinu, vedení týmu, marketing, to všechno dokážu člověka naučit rychle. A proto jsem napsal Andymu, protože jsem věděl, že důvěra tam je,
Nějakým způsobem jsem věděl, že ať už skrz sport nebo nějaké i menší sebevzdělávání a sebepracuje, tak jsem říkal, OK, všechno ostatního dokážu naučit, sám jsem se to naučil. Sám jsem to předtím nevěděl a teď to vím, tak musím být ochotný a schopný to předat dál. Že tak vznikla hlasovka a co byly teda první povinnosti v té době? Úplně první povinnost, první úkol, který jsem měl, byl v agentuře oslovat naše potenciální klienty. To znamenalo natáčet dvouminutové video v angličtině klientům z Ameriky, z Kanady a v podstatě jim prodat naši službu. Zaujmout je a prodat jim naši službu. A pamatuju si moc dobře, jak tyto dvouminutové videa mi ze začátku zabrali klidně 20 minut. 30krát jsem to přetáčel, protože nikdy jsem to nedělal, nikdy jsem to nedělal v angličtině, nikdy jsem to nedělal na kameru. A bylo to velice mimo moji komfortní zónu. A zdá se to jednoduché, teďka si člověk řekne 2 minuty mluvit do kamery a prodávat něco, ale není to tak, bylo to hodně nové. A co ti dalo motivaci pokračovat? Protože jsi mohl říct, to není pro mě. Spousta lidí řekla, to není pro mě, já v tom nejsem dobrý, já nemám dobrou angličtinu, já nejsem dobrý na kameře, já to 30krát přetáčím. Proč jsi pokračoval? Jedna věc byla určitě tvoje podpora, že nikdy z tvojí strany nepřišlo nějaký skoro až hate, nebo že bys mi úplně řekl, to Andy je fakt špatně, jako nějak škaredým stylem, takže toto nikdy nepřišlo a ty si mě podporoval, což byl jeden hlavní komponent tohoto. A zároveň jsem tam ten malý progres, vždycky video od videa, viděl jsem to tam. A to je něco, co mě velice pohánělo. Si říkám, příště už to bude 15 minut jedno video, příště už 10 minut a příště to mám na první take. A to bylo něco, co mě motivovalo a viděl jsem, že ta práce potom má dopad, že to používáme, že lidi nám na to odpovídají, že mám tu roli v té firmě a to je něco, co mě posouvalo dopředu. Takže co bylo klíčové pro tebe, abys na tu nabídku kývil, to už jsme si řekli. Za druhé, jak kdyby, co byly ty první aktivity? Natáčet videa, ale dal jsem ti taky určitě nějaké vedení, nějakou výzvu, nějaké další aktivity. Krásně si mi nahrál, protože nebylo to jenom o práci, bylo to i o 90-denní výzvě, o které se často bavíme. Je to strategie, kterou používá v tuto dobu už tisíce a tisíce studentů, nejen v Česku, ale i na Slovensku. A bylo to součástí mojí práce, to nazveme, protože nebylo to jenom o tom se naučit marketing, nebylo to jenom o tom se naučit natáčet zmiňované videa, ale taky být sebevědomější, jinak se na sebe dívat, přestat prokrastinovat. A přesně k tomu byla ta 90-denní výzva, takže po dobu 90 dní jsem ze začátku začal studovat nejenom ten marketing, abych zjistil, co to vlastně je, protože na elektroškole nás to nenaučili, překvapivě, ale zároveň mindset, abych překonal nějakou prokrastinaci, protože jsem v té době neměl návyky, které by mi umožnily se dostat až sem. A také meditace, protože jsem v té době hodně stresoval, hodně jsem spěchal, někam jsem furt spěchal, takže 20 minut meditace denně, to bylo součást mojí první 90-denní výzvy, která měla velký dopad na můj život hned na začátku, na tu spolupráci a od té doby se to jenom opakuje. Opět zase tady krásné 2 lekce. Pokud člověk je podnikatel a má lidi ve svém týmu, proč jim nedá 90-denní výzvu? A pokud ti lidé řekne, já to nebudu dělat, tak patří takový lidé do jeho týmu, to se každý z nás musí rozhodnout. A za druhé, pro člověka, který by chtěl být pravou rukou nebo je v zaměstnání, tak svým úsilím, denními kroky může člověk zvýšit hodnotu. Že vem si, že jsi začal natáčením videí. Podle toho byla i odměna. Pak přišlo další. A co teďka by řekne, že je tvoje zodpovědnost o pár let později? O 4 roky později mé zodpovědnosti jsou. Je to spoustu, ale pokud se na to podíváme z nějaké perspektivy, to hlavní je být tvojí pravou rukou. To znamená zrealizovat nápady, se kterými přijdeš, no strategie, které vymyslíš. A co to obsahuje, může být příkladem organizovat akce, ať už naše mastermindy pro 25 lidí, tak po The 1% Experience, což je akce pro více jak 1100 lidí. A to bylo něco opět nového, ale o tom se když tak ještě pobavíme. Ale organizace akcí, zároveň komunikace se spoustu dodavateli, protože v tuto chvíli máme velké množství dodavatelů a ty, abys jezdil na schůzky, ty, abys se všema komunikoval, hledal toho nejlepšího. Nebyl by to nejlepší využití tvého času, takže to je něco, co dělám. Starám se o zbytek našeho týmu, protože nejsi to jenom ty, nejsme to jenom my dva, ale spoustu dalších lidí, kteří s náma spolupracují. A také, jak už jsi zmiňoval, koučů v komunitě The 1%, kde už 2 roky v kuse vedu každý týden koučovací hovory, kde zároveň pomáhám
denodenně našim studentům na naší platformě. To jsou asi ty největší věci. Pecka. A tady člověk zase, to nezačalo tím, že Andy začal od dne 1 mít tolik povinností, to začalo jedné po jedno, jak se v jedné začal cítit dobře, OK, jdeme dál, cítíš se dobře, jdeme dál a tímto způsobem ten člověk enormně roste. Jako já vím sám, když řeknu lidem, postav se tady na pódium, přednáši, no postav se před kameru, tak spousta lidí, co má zkušenosti v podnikání, no v kariéře, tak se začnou být nervózní, začnou se stydět, začnou koktat. A vlastně ty tady můžeš sedět a normálně si povídat na kameře na podcastu. Opět tohle by nebylo možné, kdybys neprošel ty výzvy, které si procházel. Že teďka už je to jako kolik to může být, 3 ročně, třeba 9-10 výzev, které si dokončil za ty poslední 4 roky. Je to tak. Tady krásný příklad. Sedíme, povídáme si, ano, jsou tady kamery, ale teď už je to úplně přirozené, je to úplně normální. Ale začínalo to těma videama v agentuře, potom přišla od tebe první výzva typu pojď přednášet před 25 lidí, potom jsme to dali před 1000 lidí, potom dejme první podcast, začněme se ukazovat více v YouTubech a postupně se to takto nabalovalo a to je něco, co mi umožnilo růst, co mi umožnilo se postupně zlepšovat, protože kdyby si mi řekl 3 roky zpátky pojď na pódium před 1000 lidí, asi by to nedopadlo. A to je to, že pokud ten člověk vede tým lidí, tak vždycky jim musí dávat výzvu, kousíček za jejich komfortní zónu, aby museli vyjít a když vyjdou, tak zase se posunou a zase se posunou a zase se posunou. A to je extrémně důležité. Takže co byly ty 3 nějaké největší výzvy? První z nich byla ještě před startem Do 1%, kdy jsme měli zahraniční coachingovou firmu, a už jsme pracovali na Do 1%, bylo zhruba 2 měsíce před spuštěním. A byli jsme v Praze a ty si měl schůzku s důležitým člověkem, která se ti protáhla a zhruba 15 minut před tvým coachingovým hovorem si mi napsal Andy, tady to je moc dobrá schůzka na to, abych teďka odešel, to zvládneš, mluv o systémech, o procesech, o datech, o analytikách, což je další věc, o kterou se zajímám, to zvládneš. A jenom OK, to zvládnu. A je vtipné, že do dneška se bavím s člověkem, který na tom hovoru byl. Shodou okolností to je tady z Česka kluk, i když to byl zahraniční hovor, bylo to vedené v angličtině. Ale jednou za čas na to vzpomínáme, jak jsem tam se poprvé z ničeho nic objevil na tvojem Zoomu, Václav Tomanec, z ničeho nic je tam Andy. A to byla jedna z prvních věcí, vlastně můj první coachingový hovor, co jsem kdy měl. Takže první výzva je nepřipravený, za 15 minut začínáš, let's go. To je taky důležité, někdy to dělám svému týmu, protože chci mít v týmu lidi, kteří jsou otevření růst. Pokud člověk nechce růst, pokud nechce mít výzvy, tak nepatří do mého týmu. Pokud člověk podniká, tak si může sestavit jakýkoliv tým. A můj tým jsou lidé, kteří milují výzvy, kteří se milují posouvat. A to vede pak k tomu, že žijí život, o kterým spoustě lidím se jenom zdá. Je to tak. Mezi další takové výzvy patří určitě právě Do 1% Experience minulý rok, kdy jsme tady seděli začátkem roku a plánovali jsme, že uskutečníme akci pro více jak 1000 lidí a zvažovali jsme, jestli vezmeme agenturu, ale furt se nám to nelíbilo, furt ti tam něco, jako úplně to s tebou nerezonovalo a pak z ničeho nic od tebe přišla otázka, Andy, nezvládneš to zorganizovat? A bylo to překvapení, ale řekl jsem opět, ano, let's do it, pojďme do toho. A toto bylo něco, co bylo opět hodně mimo komfortní zónu, ale s tím, že jsem měl tebe jako podporu, měl jsem další tým lidí okolo sebe, věděl jsem, že to zvládnu. A taky můžu říct, že myslím, že se to hodně hezky zvládlo. Mega se to zvládlo a hlavně teďka organizujeme x akcí ročně a teďka už je to pro tebe brnkačka. Je to tak. Protože si zvládl pro 1150 lidí celodenní akci sám, ne žádná agentura. A to je něco, co jsem si uvědomil, my máme tak vysoký standard. I dneska sedíme venku. Proč sedíme venku? No, protože jsme si najmuli studio, že to natočíme ve studiu, ale nebylo to v souladu s mistrovstvím, nelíbilo se nám to studio, OK, tak jdeme vymyslet alternativu. A to je to, že spousta lidí to nechce. Spousta lidí není ochotná udělat ty 4 kroky navíc. A proto než mít agenturu, s kterou jsem nesouznil, necítil jsem si, že chápou tu naši misi, tak proč si to neudělat interně? A zase, naučil ses to? Naučil. Teďka
nedávno jsme měli akci pro 500 lidí, teďka plánujeme další akci pro více jak 1000 lidí a nebo jenom jednodenní, bude to dvoudenní a věřím, že takových akcí bude možná i přibývat a je to teďka už dovednost, kterou mám u sebe a vím, že když něco naplánujeme, že to zvládnu. Yes. A vem si, a tohle určitě vysvětli, máme 3-4 denní semináře pro podnikatele, kde já přednáším 25 až 35 hodin. Lidé začínají 6:30, což znamená, já začínám ve 4. Lidé končí v 8, v 9, což znamená, já končím v 10, v 11. Tam není ani minuta pro mě jít na WhatsApp, na Slack, na e-maily. Vůbec já nevím 4-5 dní, co se děje v mých firmách. Vůbec. Takže vlastně teďka vysvětli tvůj point, protože to je mega důležité. Bez tebe by buď ten mastermind stál za nic, protože já bych odbíhal řešit operativu, takže lidé by pak to nedoporučovali dál a přestalo by to, nebo by ta firma šla do kytek, zatímco já se tam snažím předat hodnotu. Takže co se děje o mastermindech? O mastermindech, kdy ty si v tom svojem, co ty máš rád a kde jsi skvělý, kde komunikuješ, předáváš hodnotu a lidi si nestačí divit, jak je možné stát 10 hodin a předávat hodnotu s energií stejně v 7 ráno, tak v 7 večer. A já mezi tím, jak jsi říkal, řeším operativu, starám se o to, aby tobě nikdo nezavolal, když to řeknu takto. A zároveň, aby se všechno stíhalo, aby všechno klapalo, aby se na nic nezapomnělo, aby tým věděl, že má, co má dělat. A toto nám umožňuje i přes takové akce, i když bys odjel na delší dobu, tak aby všechno fungovalo, aby nic nespadlo, protože máme nastavené systémy, věříme si a víme, jak to funguje. Souhlasím. Teďka jenom mě napadlo, že včera mi někdo říkal, jestli moji přednášku dáme 30 minut, že lidé neudrží víc jak 30 minut pozornost a jim říkal, give me 10 hours. Yes. Dej mi 10 hodin a uvidím, ukážu ti, jak lidé neudrží pozornost. Ale to je jiné téma. To, k čemu se chci vrátit, je vem si, že někdo může poslouchat a říkat si, OK, pracuji na sobě, chci jít dál, podnikání je jedna cesta, ale úplně to necítím. A celkem může toho člověka nadchnout být pravou rukou někoho v podnikání nebo někoho, koho sleduje na internetu. A vlastně ty máš přístup jako jediný takhle ke mně, že dostáváš více coachingu, více času se mnou než kdokoliv jiný. Tak vlastně co jsou ty benefity, myslíš si pro někoho obecně této pozice? Těch benefitů je nepřeberné množství a ten první, ten největší si teďka řekl. Vem si, kolik my spolu trávíme času. Pokud bych ti musel platit tvojí hodinovkou, tak tady nesedím. To ti můžu říct. Takže toto je jeden velký benefit. Budete na blízku člověka, který je dál než jste vy a to vám umožní růst. Zvlášť pokud ten člověk chce, aby vy jste rostli, dává vám takové výzvy, podporuje vás, má ve vás důvěru. Tak za ty 4 roky, co my spolupracujeme, jak já jsem se posunul přesně díky tomuto, bych si v životě nedokázal představit. Takže než půjdeme dalšímu benefitu, kde ty vidíš největší progres? Andy 4 roky zpátky a Andy není. Jako poznal bys toho týpka ještě? Jako trošku. Pár věcí zůstalo, sport mi zůstal. To končí? Nevím, jestli to tam nekončí, ale spoustu návyků, které jsem v té době měl jsem na vysoké škole, nyní už nejsou součástí mého života, protože bych tady nemohl sedět, kdybych měl návyky, jaké jsem měl na výšce. Zároveň jsem si nevěřil, prokrastinoval jsem, hodně jsem se stresoval, to můžeme říct. Hodně jsem se stresoval a určitě bych neměl také možnosti, jaké mám. A teďka, když se člověk podívá na mě, jednou za čas mi to řeknou, připomenou i rodiče, jak jsem se změnil, ale v tom pohledu, že starám se o sebe, starám se o lidi v mém okolí, beru zodpovědnost za svůj život, beru zodpovědnost za to, co dělám, vedu příkladem a jsem jim na blízku a to je něco, když to například od rodiny slyšíte, tak to hodně podpoří. Takže ty rozdíly jsou hodně veliké. Já z mého pohledu naprosto souhlasím, ta věc byla, že teďka to, co tě rozhodí, by tě zabilo 4 roky zpátky. Takže to okno tolerance je extrémně velké. A zase je to skrz malé kroky mimo komfortní zónu, skrz výzva, tak najednou to, co by tě dřív extrémně stresovalo, tak teďka to je denní chléb. Jo, prostě už je to dennodenně a ty s tím nemáš žádný problém. Druhá věc je přesně ta zodpovědnost. Přijde mi, že spousta lidí, když jsou v takovém věku, tak ještě neberou tolik zodpovědnosti.
ještě prostě tak jako si pohrávají vpravo vlevo, ale to, jak rosteme, to, jak jdeme příkladem, to, jaké děláme věci, to je jako mazec. Že prostě tímhle způsobem člověk ví, že má osud ve svých rukou, ví, že cokoliv se dokáže naučit, v čemkoliv se dokáže zlepšit a to je mega mentalita. Ne takové ten člověk, co žije stále u rodičů, pak jde na rande, rozdělíme to, jo, všechny tyto věci. Takže to jsem se nechal unést. OK, to je první benefit, rosteš rychle. Co je další benefit pro někoho? A zase, zkus to vzít jako obecně, kdyby někdo byl pravou rukou někoho, kdo aspoň to má podobně nastavené. Tím druhým benefitem je určitě, že ti to umožní pracovat na projektech, které bys sám nikdy nenastartoval. Bál by ses do toho jít, nastartovat nějaké podnikání a teďka ty na to můžeš mít přímý dopad. Můžeš mít dopad na spousty lidí, pokud to ten tvůj business model obsahuje a posouvat se a vidět reálné výsledky. Protože mě by na výšce nenapadlo založit největší vzdělávací komunitu u nás a na Slovensku. Určitě bych na to neměl, bál bych se, byl by to výstup hodně daleko, neměl bych tam žádnou jistotu, což je něco, co já ve svém životě částečně potřebuji. Ale takto já u toho všeho můžu být, jak říkal, vidím všechno, co se ve firmách děje, zatímco já jsem nebyl ten, kdo to vykopl, já nejsem ten, kdo se pod všechno musí podepsat, ale zároveň těch zodpovědností tady je velké množství, aby to zase nevyznělo, že to je bez zodpovědnosti. To ne. Ale nejste ten, za kterým když tak všechno jde. Mm-hmm. A určitě nějaká různorodost. Že vem si zase, kolik jsi popsal zodpovědností, zážitky, všechny tyto věci, tak to vytvoří různorodost, než když člověk dělá jen jednu věc celý den stále dokola. Přesně tak. V tom je ta role pravé ruky velice rozmanitá, protože nikdy nevíte, co za měsíc budete dělat. V tom smyslu, že může přijít nějaká výzva, například zorganizovat akci pro 1000 lidí, co jste do té doby nikdy nedělali, ale to právě ta rozmanitost, která vám donutí se zlepšovat, která vás donutí se posunovat a potom to není nuda. Potom nesedíte celé dny jenom u počítače, neděláte stejné tabulky, ale teďka plánuju akci, teďka koučuju, teďka jedeme na přednášku, teďka jedeme někam na 3denní mastermind a neustále se něco děje, potom přijde nový projekt a pořád je něco nového, takže bych řekl, že naše práce určitě není nuda, určitě není stereotyp a neustále něco nového zažíváme, což se mi velice líbí. 100% a i to vem na to, že to může být pro každého, že jsi vystudoval úplně jiný obor. Takže ve výsledku jedno, co ten člověk vystuduje, pokud se nebavíme o tradičních zaměstnáních, různý samozřejmě doktor, právník, ale vem si, že je jedno, co ten člověk vystudoval. I kdybys vystudoval učňák, i kdybys byl zedníkem, to je jedno, tak vlastně tuhle pozici můžeš dělat, pokud ten člověk je ochotný do tebe investovat čas, energii, úsilí, aby ses vlastně posunul. A to, co věřím, že oddělí všechny od všech, je ta vnitřní motivace. Ten hlad. To let's fucking go, naučím se cokoliv. Že já vím, že se naučím cokoliv. Teď jsem byl dyslektik, co neuměl psat diktáty a napsal knihu. Teď jsem se bál přednášet před 15 lidma. Ty jsi byl vystresovaný před 15 lidma a teďka přednášíš před 1000 lidma. Že všechno se dá zlepšit, ale co ne, je ten hlad. Taký ten člověk, co mně se nechce, ne. Jo, ale to vám se to jednoduše říká. Ne, jakože můžeš cokoliv. Vem si jakože, jakou dovednost by ses nedokázal naučit s takovým přístupem? Není. A fakt je neskutečné, teď jak jsi zmínil tu školu, že všechno, co dělám dneska na denní bázi, tak je úplně nové. Jako nikdy jsem se to do té doby, než jsem s tebou začal pracovat, nikdy jsem ty věci nedělal, nikdy jsem se neučil. Ale postupně, jak jsme mi nabalovali ty zodpovědnosti, jak jsme nabalovali ty úkoly, což vyžadovalo se učit novým věcem, tak nyní tady dneska můžeme sedět a bavit se o tom a já sebevědomě vím, že ty věci, které dělám, tak je dělám skvěle. A to je to, že všechno jsem se naučil za poslední 3,5-4 roky až po škole. Až po škole s tou podporou, ať už s tvým coachingem, nebo i když v nějakých oblastech ty nejsi expertem, jsou to věci, o které se já více zajímám, tak si mi dal prostředky nebo poukázal, jakým směrem můžu jít, abych se já v tom zlepšil, protože to potom zase pomůže firmám, pomůže to projektům. A my se tak můžeme společně posunovat. Přesně tak, jako bylo naučit se AI,
což nám ušetřilo 2-3 zaměstnance ve firmě, což nám ušetřilo spoustu času, nebo systémy, automatizace. Tohle byly věci, které Andy neznal a nyní si ho najímají firmy, aby jim s tím pomáhal. Takže opět, cílem tady toho videa, minimálně toho prvního na Andyho kanále, je, aby člověk pochopil, že se cokoliv může naučit. Že to opravdu chce jenom ten hlad, chuť a že třeba cesta pravé ruky může být pro spoustu lidí velice zajímavá role. Takže co bys vzkázal lidem, co na sobě pracují, možná zkouší podnikat nebo pohrávají si s tím, ale cítí jako, že nevím, jestli je to pro mě. V tuto chvíli bych zahodil v jistých případech ego, protože spoustu lidí tady bude tlačit na to, aby byli podnikatelé, i když jim to nejde, nebo možná proto fakt nejsou stavění, nebo něco se jim nedaří, tak klidně zahoď to ego a buď pravá ruka. Já jsem na svou pozici extrémně pyšný. Nebo dostávám dotazy, jestli jako není ti smutno, že jsi pravá ruka, nebo není to blbé, že je furt vidět Vašek. Ne, já jsem sakra pyšný na tuto pozici. A každý, kdo by chtěl být pravá ruka, někoho, kdo je o kousek dál na té cestě, tak vás to bude sakra bavit. Ale říkám, ego trošku stranou, protože ta práce, kterou dělám, nebo která pravá ruka dělá, ne vždy je na první pohled vidět. Jsou to často věci v pozadí, to, že funguje všechno jak má, ale už nikdo neví, co všechno to obsahuje. Ale já jsem s tím úplně v pořádku. A pokud ty jsi schopný dát ego stranou a jít a pracovat, vzdělávat se a fakt se učit novým věcem, protože jsme už říkali, tato funkce je velice rozmanitá a bude to chtít nové dovednosti, bude to chtít nové znalosti, tak věřím, že by si to mohl užít, protože mě to baví. Přesně tak. Což tedy pro mě znamená, pro majitele firmy to znamená, nebude člověk muset řešit operativu, e-maily, telefony, zprávy. Nebude muset řešit komunikaci s dodavateli, nebude muset řešit komunikaci s klienty. Nebude muset řešit fungování firem, jakoukoliv organizaci věcí. A tyto věci pravá ruka, pokud je stejně motivovaný, stejně zodpovědný jako Andy, tak dokáže převzít. Což nám tak uvolní ruce. The 1% existuje méně než 2 roky. A těch projektů, které se stihly, neskutečné. Jakože neskutečné. Jako ten impact, ten dopad na druhé, že nás zastavují vlastně dennodenně někde lidi, že jim komunita, knížka, video, přednáška, podcast pomohl. To není náhoda. A jak jsem řekl na začátku, bez Andyho by nebyla ta firma, kde je nyní. A někdo vždycky nemám rád takové ty keci prostě. A není ti, že jsi takový v pozadí. Pokud ten člověk má mega příležitost, tak nechtěli byste být jako u toho. Je to jak být, teďka to jako přeženu, ale nechtěli byste být Elona Muska pravá ruka a pracovat na kolonizaci Marsu, pokud je to pro vás důležité. Jako to je fucking mega příležitost. Ale nechci spíš být tím Elonem Muskem, no možná jo, ale chceš taky mít 1000krát víc ještě zodpovědnosti v tom, že všechen risk je na tom člověku. Protože když se z The 1% cokoliv stane, tvoje výplata bude jasná. Ta pojede dál, to je jasná. Ale ta moje už ne. Takže zase, toto jsou ty věci, které člověk nevidí. A naopak to, jaké zážitky si vytvoří, to, že jdeš vidět v komunitě víceméně skoro víc než já, že tam máš týdenní hovory, teďka i nově program. Takže toto je první video. Ještě na závěr řekni nějaké 3 top momenty. Řekli jsme 3 výzvy, tak pojďme dát 3 top momenty. Prvním tím top momentem bude určitě experience. Zmiňoval jsem o ní ohledně výzvy, zároveň to byl top moment, protože být v Brně v velké přednáškové hale 1100 lidí, kteří tam přišli za náma, aby od rána do večera se vzdělávali. Neustále nás tam zastavovali a říkali přesně tyto věci, že jsme jim změnili životy, že díky nám se jim něco změnilo. To bylo neskutečné. Vidět tolik lidí na jednom místě, tolik motivovaných lidí, kteří na sobě chtějí pracovat a být u toho a vědět, že ještě rok zpátky The 1% v tu chvíli neexistovalo. To bylo něco, co si budu vždycky pamatovat. Takže to byl jeden top moment. Druhý top moment byl určitě nedávno, když byl křest tvojí první knížky. Zase napsat knížku, být u zrodu knížky se moc lidem nepoštěstí. A být u tohoto momentu s dalšími 500 lidmi
vidět opět ten dopad a podepisovat knížky, vidět tisíce výtisků knížek, kde je tvoje jméno, tvůj příběh, the 1%, to je další z věcí, co ještě teďka mám husí kůži. Mega. A třetí byly určitě milníky, například prvních 1000 studentů po 2 měsících ani ne fungování the 1%, když takové čísla někdo nikdy nedosáhne. A my skrz to, jak jsme na tom pracovali, jaký jsme si udělali průzkum, jak jsme se do toho obuli, jsme takových čísel dosáhli například za 2 měsíce. Potom na tvoje narozeniny další milník 2000 studentů, taky velice hezké, takže spoustu top momentů. Paráda. Takže první video na Andyho kanále, zatím nějakou dobu tady to jedno zaparkujeme, uvidíme, jestli v budoucnu Andy se rozhodne tvořit dál, ale aspoň aby člověk viděl, jaký je to skrytý poklad mimo komunitu a věřím, že může být inspirací pro spoustu lidí, kteří můžou si říkat tomu člověku, kterého sleduju, tomu se to říká, ten měl štěstí, ten ton, tady to, ale skrz jeho příběh můžete vidět, jak se člověk dokáže vypracovat a to je teprve začátek celé cesty. Kde bude Andy za 5 let, za 10 let, kdo ví s takovým tempíčkem. Takže Andy, díky, že jsi mě nechal tenhle podcast uvést a let's fucking go, jdeme pokračovat. Teďka směr Brno, další přednáška, pak Praha, kde máme další akci. Nabitý den. Já děkuju, těším se, co bude do budoucna a let's go. Let's go.